Počkejte, ale já mám strach, jestli vy nejste tak takový dobrá, že oni vám to řeknou to, tak to sundejte. Ne, já mám úžasný dva kluky. Jo. Byli tam ti tesaři. A ty to dělali teda, ty vám to řekli. Čili se musela střecha sundat? Ano, postavila se nová. No a teďka, když jsem viděla, jak je to tam nahoře pěkný, tak jsem říkala, já bych to dole tež tak chtěla. Je takhle, že když jste si to nahoře. A oni řekli, no to je dobrý, tak jako teď museli přemýšlet, jak to udělat, jak to podepřít, aby říkat, to jsme neviděli, začít vrchem a... Protože, to je prostě u špinarky, no. No protože když sundali tu střechu, tak v loni začaly takový ty šílený deště. No. A oni to nějak jenom takovýma plachtama přikryli. A samozřejmě mě vytopilo dole, jo. A vy jste tam byla v té době? Já jsem měla koncert, ale byl tam náš děda. Nejdřív nosil takové ty kastrůlky a potom se na to vykašlal. Pak šel na vlak, ne? Protože to absolutně nemělo šanci. Čili ono se to vytopilo. A oni říkali, to je dobrý, to se jenom vymaluje. Jo. No a dneska mi to zase ti kluci, kteří mi dělají ten spodek, tak říkají, no hlavně se tady mělo jenom malovat. No. A tak se tam příčky šly pryč, že mně se to líbí teďka, jak je ta kuchyň spojená, ne, s tím jo, že to obývákem, máte že to má takový ten prostor. Říkali, barák z roku 1902, jako no, dobrý. Jo, no, když do toho klepli, tak tam byly takový ty cihly, takový ty, jako víte, ty... Jak jsem vepřovice. Z vás se stává odborník na stavaření. Já jsem absolutně už odborník. No a s tou zeleninou tak a zelenina děda akorát nahoře si udělal pěstuje brambory a česnek. A vy jste toho nechala? No tak víte co, teď to nemá cenu, když se tam práší. A tady... Jako od té stavby? Na kolik let se tam práší teďko? Náhodou byli šikovní a vlastně to celý vrch udělali za rok a teďka já se budu určitě za... Říkali, že za 3 týdny se můžu stěhovat dolů. Jo. No. Ježíš, no tak... mě to tak už dost. Tak moje stavba je stavba. Ne, no tak je to zajímavý. Víte co, já jsem právě, aby děcka měli kde spát, tak jsem postavila takovou... Vy na ty děcka hodně chatu. Myslíte při stavbách. Takovou chatu. Jako ještě vedle té chalupy? Ano. No takhle. No, protože... Čili oni můžou být nahoře, na chatě, nebo venku. Jako. No, protože jsem nevěděla nikdy, že to tam budu jde tak nahoře. Spravovat. Čili vy tam máte ještě chatu. Tak... Chatu a vždycky, když mi přijdou, že by mě chtěli vyfotit do nějakých časopisů, ten je náhodou super, to jsem šla přímo do dolů. Jako. Ano, to jsou krásné ale, fotky. Ale tak já se vždycky nechám vyfotit před tou chatkou. Jo, před tou chatou. S těma psama a se vším a četla jsem článek, říkají, co tam ta špinárka na té chatě furt spravuje, tak jako... No, ale jedna změna teď je ta, že teď vám vede kapelu syn, že jo? Ano. A znáte to, oni v showbiznisu je to všechno jinak, my to víme, ale některý ty hysterici na to koukají, jako že jste mu dala dobrý flek na ministerstvu, mají pocit. Ale nemáte spolu nějaký rozpory? Ne. Je to si, ne, ne? Bude to dobře? Já jsem až překvapená, že jo. Jo? Myslím si, že se potatil, no. Jo? Ivoš Pavlík byl vždycky jako šikovnej ano, ano. Pianista, šikovnej. <O. laughs> Jste se zasmála vlastnímu dvojsmyslu. Byl obchodník a já myslím, že se Adamek učí a že se to učí dobře. A pardon, vy máte syna Adama, ano. Ten bude kapelu a další děti? Nemám. A když jste říkala furt pro děcka? Já myslím jako jeho ženu a vnučku Johanku. Jo, takhle, vnučku Johanku. No. Já jsem měla dlouhodobé vztahy. Ano, právě, no. Ale opravdu to stalo za to jenom ten začátek. No a proč jste to teda protahovala? Jako, no tak protože já jsem se vždycky vdávala jako s pocitem, že to bude až do smrti. Ano, to je správný. A vy jste se ale vdávala, že jo? Vy jste nedělala takový jako vztahy na zkoušku a pak... Tak jako zase ze mě děláte, jako že bych neměla nikoho jako mimo vdávání? Ne. Teda. To z vás nedělám. To bych si totiž ani nemohl dovolit, ale... Ne, že jste to brala tak opravdově. Někdy ty lidi spolu žijou, ale nevdávají se neženě, bez si říkají, uvidíme, jestli. Tak když jsem se poprvé vdávala, tak to nebylo jako moc v modě, jako že by ano, jste si toho
člověka nevzali a že byste nebyli manželé. No po druhé, jako no tak ježiš, tak to jsem byla tak zaláskovaná, že bez toho to nešlo. A po třetí už mě nikdo tam nedostal, jako no. To už jsem řekla, ne, to už ne. No a teďko mě řekněte, jak se koukáte dneska na ty zpěváky mladý. Tak je to trošku jiný, ten svět té muziky, ne? Koukáte, sledujete to? Sleduju. Sledujete? Jak mám čas, sleduji. No tak, co se vám tak líbí a co se vám nelíbí? Máte něco, co se no, vám je to líbí? Hodně. No je to hodně. A už to tak ani nějak, jako myslím si, že takový to boom, kdy vyhrála Aneta Langerová, která jediná jako to dotáhla někam, tak... Je to přesně, že udělají, dostanou totální na zlatém podnose, jim donesou televizi, starají se o ně vizážisti, já nevím co, jako vymijou mi mozek a potom to skončí ta soutěž, je vykopnou a dělej si, co chceš, jako jo. Ještě je vezmu do nějaké firmy, natočí nějaký CDčko, vycucají jak citron a nasledanou. A třeba, jak vy se koukáte na ty vizážistky a tyhle ty poradce různý? Ale jo, já mám taky Jevičku a mám Františka. František je vizážista? On je kadeřník. On je kadeřník. A Evička je vizážistka. Evička je vizážistka. Ale vy tady máte taky šikovnou. Ano, my taky máme šikovnou. Ale kdybyste mě viděla v civilu, byste mě nepoznala, ale máte ještě nějaký poradce nebo manažera nebo... Tak mám štěstí v tom, že jako takový ty manažer a tyhle věci se stará Adam. A co se týká vlastně Františka a Evičky, tak to je super, že to jsou moji kamarádi. Že jsou to kamarádi. No a vy jste celý život v Ostravě, taky říkáte právě, že vlastně jste nikdy z Ostravy nechtěla. Protože někteří se vás ptají, proč jste nešla do Prahy, že tady by bylo možná víc pracovních příležitostí? No, tak já myslím si, že kdyby šla do té Prahy, tak tady už spolu nesedíme. Je to možný. By mě smetli Pražáci jak. No ne, ale tak na druhou stranu já to chápu a myslím si, že v tom je kus pravdy a že Ostrava je velmi svébytné místo, ale vy k ní máte ohromně vřelej vztah, že jo? Je to moje krevní skupina, prostě rozumím, Messi. Ano, to já vím. Ale já si rozumím i s váma. Jo, jde to. Já prostě, to není tak úplně pravda, jako že bych jako úplně lepěla jenom na Ostraváci, to ne. Já už jsem to říkala mockrát, mám tam rodinu, barák. Pardon, ten barák, to je ta chalupa s tou chatou? Ano. Jak je to daleko od Ostravy? Já jsem tam postavila i ten bazén. Počkejte, tak... To zajímá. Počkejte. Pojďme si projít teda tu nemovitost kompletně. Čili je tam barák, ten je teďko zrekonstruován. Já mám štěstí to, že já jsem takhle z navrchu. No. A když někdo tam projde, tak vidí chalupu. Ano. A on neví, co tam je vevnitř. Vevnitř. Ale když dojde na ten kopec, no, tak nevidí ustrne. Nevidí, protože to je postavené na takové skále a jsou tam jako udělané takové jako stěna, nebo jak se tomu říká, zeď. Zeď se říká, ano. A to by musel přijít ke mně domů. Jako by musel no ne, když tam přijdu k té zdi, tak a budu tam šmírovat, tak tam... Nemůžete, protože předtím je zahrada a to byste vlezl na cizí pozemek. Jak velká je ta zahrada? Hodně. Ale podívejme, paní má zámeček nějaký. Čili nejdřív je obrovský. Když jsem to kupovala, tak mi tam poradil ten pán, co to, jak se to řekne, no, přichodil a jestli to má nějakou cenu. Vodatce. Tak to tak jako procházel a říkal, že já být váma, tak tady dokoupím tu, jo, ještě tam dál, tu špicu. No, jako pozemek, myslím. Pozemek. No, tak jsem ho dokoupila a tím pádem je to takový velký, ale když jsem to musela oplotit kvůli psům, tak jsem říkala, na tu špicu se můžu vykašlat, tak to by mi, to v ten plot by byl dražší, než... Počkejte, ale dobře,
A vy se to teda nevoplotila kvůli těm psům? No, jenom část. A ten zbytek jsem nechala volno. A vy máte kolik psů? Dva. Dva. Ale oni jsou nějaký útočnější nebo co, že to musí být oplocený? Ne, oni jsou fajn, ale soused si pořídil ovce. To je kretén. To snad není pravda. A když tam měl jiný zvířata, to vypadalo, ježíš, co to bylo za, co to bylo, jak, co to bylo za zvířata. Stačí, když to popíšete, já to třeba uhádnu. Daňky. Jo, daňky. Daňky, já jsem chtěl. Ano, tohle je Daněk. Daňky, tak to jako byli psi v pohodě. V pohodě, je... možná se i báli, ne? Trošku. Ne, vůbec jako... Pardon, co to je za rasu, ty psi? Německý ovčák a malý knírač. Malý knírač a němec, tak to... No a tak ty daňci je moc nezajímali. Nezajímá. A když mu daňci přijde, nebo už se prý utekli... Oni mu utekli? No. A kolik jich uteklo? No, já několik, měl 6, 7. Aha. Ale já nevím. Jako jednoho dne odešli? No normálně byla bouřka a oni prý utekli, já nevím. Tak a jinak všechno zůstalo zachovaný? To nevím, to ale najednou se tam objevily ovce. Pardon, a soused zůstal? Soused zůstal. No, jestli se neprohodí. Romana jako, ale s těma ovcema to byl už problém. Jo. Protože to jako najednou ty psi. Vidím Beniška. Benišek je který z těch je ten malej. Ten malej. Jak tam honí ty ovce. A ovce lítají, bé. No jo, oni nic jiného neumějí. A já jsem... Beníšek o to víc, že jo? A Beníšek se tam někde jako dostal. A ten Argoš, ten velký, ten se mohl zbláznit. A jsem říkal, no... Chtěl za Beníškem asi. Pane bože, ještě jak se tam dostane prostě ten Argoš, tak, no, tak budu mít ostudu v celé vesnici, protože určitě by to byl problém. A říkám, a je to tady? A já musím oplotit celý ten... Tvozemek. A tak jste to oplotila? Oplotila je klid, no. No klid není, BBB se tam ozývá, ne, vedle. To jo. Ne, ale čili vy tam máte tu chalupu, máte tu chatu, ano. Oplocený pozemek a ano. Bazén. Ano. A to máte bazén jako na koupačku takovej opravdu? Normálně přikrytý, vyhřívaný. Ježíš, to má kde kdo? Ne, to já vím, ale že jste taková budovatelka, tam nebylo nic, ne? Já, no víte co, já jsem to všechno pro ty děcka. Když tomu... přijedu v letě, tak aby se mohli vykoupat. Mě... Tomu se bude jednou říkat špinarové domov, že v podstatě přijedou děti, vyspějí se nahoře, dole, vyráchají v chatce, prostě program na týden, aby si užili všechno, ano. Co maminka, babička nachystala. To je úžasný. A byly tam už někdy ty děti? Každou chvíli. Jo, jsou tam. A cáchají se v bazénu. A... No tak... Teďka ne, že? Jako to není, vy si myslíte, že to je jako přes zimu? To ne. Jsi říkala vyhřívaný? No on je, ale přes leto, jako má jako ten vyhřívací tu schopnost, ale ne v zimě. Jako, že ohřeje vodu. Jako, já zase nemám, že já i v zimě jako nějaký, to je takový normální bazén. No dobře, a vy tam v zimě jezdíte? Kam? No na tu chalupu. Já tam bydlím. Vy tam bydlíte? No, a kde bych měla být? No v Ostravě. No to ne. Já myslím, že bydlíte v Ostravě třeba a sem jenom jezdíte. Ne, já... Ne, když jsem to koupila, bylo to v takovém dezolátním stavu, tak jsem se tam posadila, uviděla jsem ty stromy zelený a řekla jsem tak a už do Ostravy nejedu. A od té doby to tak je? Od té doby to tak je. Jsem tam 7. rok. A jste šťastná, ne? Jsem tam, no... Jsem naprosto šťastná. Já nevím, jak bych vám to popsala. Prostě mám tam klid. Sousedi dobrý. Sousedi super. Já ani některý neznám, jo? Jako... Tak je vidět, že jsou super. Jinak byste se znali od soudu třeba, nebo tak. Protože tak moc jich tam není, ale těch lidí jako... A ještě mě řekněte, a vy chodíte na procházky třeba, nebo... Jenom tam k nahoru, jako na pole. Na pole? No tam za mnou je pole. Ano. Velké. Ale to není vaše. Ježišmar, ještě tak, ne. Čili vy, ale na procházku si jdete takhle? Jdu, chodím se psama. Jdete se psama? A večer třeba si pustíte televizi teda, nebo?
Komputer jsem vyloučil. No určitě, já jsem tak zaprvé televize, jak otevřu oči, zapnu televizi. Aha. A někdy hraje až do rána. Já to nevypínám vůbec. Proč? Protože já u toho spím. No to jo, to na spaní to spoustu to... lidí spí u televize. Já to mám tak naučené, jakože mi tam něco tak jakož blekotá. Brebentí. Jakože mám takový pocit, a když to hraje přes den, jakože tam nejsem úplně sama. Ano, chápu, mu to dělá takový šrum no. rodiny, jakoby, nebo nějaký... A jsem televizní maniak, takže... Jo, vy jste televizní mm-hmm. maniak. Jakože máte hodně pořadů, na který se díváte? Tak když je to furt otevřený, ta televize, tak se dívám, no. No dobře, no tak to, ale když je to furt otevřený, jak se dívám, znamená, vy to ráno pustíte a celý na to koukáte? to ne, ale tak dívám se, dívám. No ne, to vím, ale říkáte, že jste televizní maniak, to znamená, že večer si dáte od 8, až než usnete televizi. No určitě, jak je večer prostě se dívám na televizi, no. Tak dívám se na nějaký seriály, ale vy si myslíte, že každý den jsem u televize. Taky když jste říkala, že jste televizní maniak? Jako jezdím, koncertuju. No to vím, no. Po zápase vlastně jste rád, že můžete zase zpátky do váhy. Do své přirozené váhy, čili oni si přijdou ty reklamy z vás sundat zase ty, co si vás... Ne, manželka vezme nějaký dětský volíček, toho máme doma dost a stáhne mi to vatičkou. A jak je to s tou reklamou na tělo? Jak jsou dražší místa, levnější? Asi ne. Jsou asi nějaký tak drahý, že tam nic není ani, ne? Tak oni ty místa musí být hlavně vidět, aby... Já vím, no, tak to by se dalo zařídit, ne? Že by bylo vidět všecko. Jestli myslíte tyhle místa, tak to by se nedalo zařídit, protože tam musíme chrániče. No tak by byl pomalovaný chránič, ne? No jo, jenže kdyby byl pomalovaný chránič, tak aby byl vidět, tak já bych nesměl mít ty boxerské trenky a to nemůžu, no, protože tam mám reklamu taky. Na trenkách? No jasně. No tak byste držel v jedné ruce chránič, jenom byste se nemohl boxovat, no. Ne, ale tak to jsou asi rozdílné ceny, ne? Já no jasný. Podpaždí asi jiný než ramena, nebo? To je podpaždí jenom na chvilku, jako... To je break, jenom. To je jingle. No zase by to jako mohlo být zajímavý, že když pak by tam někdo něco uviděl, ty kamery, tak by to studovali. Studovali, co to je? No ale tak oni s váma vyjednávají asi taky, jak je to velký? Nebo jenom o místo? Většinou jenom o místo. Já se domluvím stejně s většinou těch firm, už jsem déle v kontaktu, takže se nějak osobně známe, oni mi řeknou dopředu, hele, o to mám zájem, za to ti nic nedám, nebo za to ti dám tolik a tak dále. No ale tak teďko jste mistr světa s dovolením, tak trošku ceny, ne? No jo, jenže mě ty ceny musí vyskočit až do nějakého dalšího zápasu a ten já v tuhle chvíli ještě nemám, no. A jak je to teď? Jak to teďko máte? S vyzývatelem nebo s tímhletím mistrováním? Tam to bývá u boxu jiný? Je to trošku složitý, ale v mý chvíli je to teďka takhle, že mám jasný, že budu boxovat, dejme tomu někdy v létě, jo, v půlce července. A vy nemusíte boxovat? No, když nebudu boxovat, tak už nebudu mít ten titul. A já bych ho chtěl mít. Samozřejmě, když budu boxovat, ještě musím vyhrát, aby mě zůstal, jo. Ale... No a dobře, ale vy si vyberete, s kým budete boxovat? Nevyberu, ten soupeř už je tam daný. Je to nějaký Rus. Ježišmarja. Rus, jo. To bude sranda, to je jasný. A ten bude v létě? Tak. A on patří taky k té špičce v tom? Boxu? No, kdyby nepatřil, tak by s ním neboxoval. Tak by si neboxoval. Patří k té špičce, vy ho musíte porazit a dát, máte titul dál. A kdybyste ho neporazil... Tak má ten titul on a... Tak ho má on? Já mám smůlu. Jo. Já musím se zase snažit dostat, dejme to někam na špičku, na první místo a tak dále. Abyste obhájil. Což je otázka nějakých dalších zápasů a samozřejmě výher. Když nebudu vyhrávat, tak je to špatný, budu mít míň a míň peněz, nebudu mít duely o tituly. A hotovo. No. To je tak v každém sportu asi. No je, ale tady je trošku divný, že třeba nejste aspoň do příštího roku nebo co, že je to nakrátko vlastně. No je to do té doby, než o ten titul budu znova boxovat, jo, takže a zároveň tam jsou nějaký lhůty, že já musím boxovat minimálně jednou za půl rok, když bych neboxoval, tak mi to zase seberou, jo. Protože boxovat o to je finančně zajímavý samozřejmě pro tu asociaci, která to vlastní. Já boxuju 25 let. A za tu dobu... A na to jste teda mladý, kolik vám je? 33. Vy od 8 let boxujete? A za tu dobu si myslím, že jsem jako neměl moc úrazů na to, že... No ale tady na tom nose vám to udělal kdo? To je taková drobnost. A že to udělal? No, těch bylo víc. Nebo oni vám to obnovujou tam? Bohužel, no. Už
už jako dlouho, těžko říct, kdy jsem měl poprvý trhlej nos, ale prostě i to obočí trošičku, to obočí, někde dobře, to musí ale tohle být znát. Ale vám se to nestihlo zahojit a vždycky vám do toho někdo práskem? Stalo se mi to opravdu hodněkrát, teď se mi to obnovilo samozřejmě v posledním zápase, který byl teda 5. dubna a já jsem včera už jakoby se cítil tak jako hezky, jakože bych si mohl zatrénovat s kamarádama, no a ty mi to zase obnovili kamarádi, no. Co vám udělali kamarádi, jo? My jsou hodný. Ježišmarja, jsou hezký kamarádi. No a takže vy budete obhajovat titul, no a druhá věc je, taky to jako v určitém období už pak člověk neutáhne, tak jak dlouho se to dá dělat? Já už o tom přemýšlím hodně dlouho, jak dlouho ještě. A jsou nějaký dvě jakoby mety, jedno je zdraví, protože sportu dlouho, tak když mi začnou bolet klouby a takovýhle hlouposti, které mě pak omezují v tréninku, to je jedna věc. A druhá věc, dokdy mi to půjde. No, takže kdyby mě to mělo jít, kdybych měl držet titul mistra světa, kdybych se cítil relativně zdravý, tak se dá boxovat třeba do 40, třeba no. Do 45. No ale v mém případě si myslím, že je to velice nepravděpodobný, protože se vrcholovému sportu věnuju už příliš dlouho. Příliš dlouho? Sportem ku zdraví? To už dlouho neplatí. A co byste tak chtěl dělat, když byste neboxoval? No tak co bych chtěl dělat? Chtěl bych mít peníze a flákat se asi, ne? To je takový... No, máte krásný ideály takový. No, ne, tak už dělám nějaký hlouposti, jakože trénuju lidi, jo. A dělám manažera. Něco kolem boxu asi by to bylo. Tak taky budete mít dobrou pověst jako a dobrý jméno, že? Ostatně to už doufejme. Máte. Co mě způsobí přivtělená rušička hloupá, co škodí nerada? No podívejte, ono vám může dělat různý věci. No třeba. Já vám dám příklad, ale teď si nedělám legraci. Já vám věřím. Třeba jsem zjistil, že když máte takový někdo, víte, že přijdete k doktorovi a on říká, je pane, tady okolo žaludku máte, se vám dělá nějaký nádor, jo? Ano. A když se na to podíváte, jak si patřičným způsobem, tak zjistíte, že v tom nádoru je rušička. V něm, jo. V něm. A když jí... Čekejte, když se na to podíváte pozorně, no. Což děláte jak? No to třeba jsou lidi, kteří jsou schopní to vidět. Jakože zavře oči a řekne je... Jo, zavře oči, já mu řeknu prostě podívej se tady na Honzu, podívej se od zhora dolů. No, to zatím bych mě nechal bejt, ale... No tak dobře, tak to nebudeme prozrazovat. Prostě... A on se prostě ten dotyčnej podívá a najednou řekne, tam vidím takový černý flíček. No. Oni se obyčejně takhle jeví, jo? Jako černý flíčky? No, dejme tomu, nebo tečka. To já měl tady při vtělence nedávno na tváři. No. A teď jde jenom o to, s ním navázat kontakt, jako... Navázat s ním kontakt? No. Poslouchej, Beďare, co s tebou teď právě? Jdeš, jdeš do nebe! No ne, tak přece já s ním navážu kontakt jako vnitřně nějak. Ne, verbálně. Vypadni! Ne, to právě je základní chyba. To je chyba. Podívejte, takhle to vypadni. Tak já pojď, dostaneš čokoládu. Takhle vypadni, to dělají třeba mnohý církve takovým středověkým dobře, způsobem. Dobře, a tak jak to mám udělat po dobrý? Pojď, ať tak, něco ukážu. Tak se, no, proč seš tady? Proč seš tady? Já mu řeknu, co tě do toho. A, no, přesně tak, řekne, co je mi do toho a mě je tady dobře a tak. A já se s ním dám normálně do diskuze a v té diskuze najednou vyplyne, že on třeba se mu stalo něco a proto tady zůstal. No ale dobře, to bylo takový příklad, tady jste říkal, ale třeba jsou nějaké onemocnění, které způsobují? Jako, jo, jsou. Jo? No, třeba říkám ty nádory, to je jedna věc. No potom, podívejte, ono, tady jde o to, že... Pozor, jako teď se stane, že budou lidi hledat hlavičky. Ne, tady jde o to, že jedno onemocnění může mít různé příčiny. Já nechci, abych řekl, že třeba, dám příklad, jo. Dejte. Přišla ke mně jedna dívčina, tak něco okolo 20 let, a říkala, jestli by se s tím dalo něco dělat, že trpí bulimií. To víte, co to je? Ano, taková to vypadám hodně blbě, když... Chorobná žravost, ano. A pak to vyzvrací třeba takhle. No tak jako jsem klasicky začal... Zavřete prostě, oči, projedeme porody. Ne. Kdy měla... Ono ve 20 by si to mohla pamatovat. Ne, tam jsem začal, tam pochopitelně jdeme po těch potížích, čili kdy měla bulimický záchvat. Naposled, předtím a takhle. Předtím jdeme po těch záchvatech, no, dozadu. A jdeme po těch záchvatech a najednou ona tam, jako si to představte, ona si ten záchvat prochází teď tady, třeba sedí tady před mnou na židli, a říká, no to je hrozný, jak já se cpu tím něco, co tam něco, jí. Jo.
a mně to je až odporný a já mám až pocit, že mě do toho někdo nutí. Vysloveně takhle to řekla, jo? Mm-hmm. No tak když řekla, že má pocit, že jí do toho někdo nutí, tak mě napadlo, že tam skutečně může být někdo. Přivtělený, tak jsme se podívali, ona ji tam skutečně jsme objevili. No a když jsem se bavil s tou dušičkou, tak zase se našel nějaký důvod, proč tam byl, ale co bylo zajímavé. Když jako nakonec jsem jí přesvědčil, ona odešla, pomohli jsme jí odejít, tak já té slečně říkám, vybavte si, jako jsem myslel, budeme normálně pokračovat. Ano, ano. A říkám jí, vybavte si zrovna znovu ten záchvat a znovu to projdem. A ona se snaží a říká, ono to nejde. A prostě od té doby, kdy ta duše odešla pryč, už si nebyla schopna vůbec žádný záchvat bulimický vybavit, nejenom, ale ani už od té doby žádný nevdostala. Já jsem jí potom volal domů, ona je mimo pražská, no. Po nějaký delší době. Vy voláte často? Prosím? Vy si voláte často? Proč? No, já se tak ptám. No tak to je podle domluvy. Jo, jo. A no, že jí je 20, jste říkal. Tam by bylo zajímavý to, že ona prostě řekla mi opakovaně. No vy se ptáte, jestli je to dobrý pořád, jo? No, ona mě řekla, že od té doby, co ta duše odešla, už ten záchvat neměla. No, ale jak to, pane Andreji, děláte se svýma přivtělencema? To zas můžu poprosit. Jednak ono jsou, že řekla, jsou různé možnosti. Kdybych jako měl... A třeba chřipku, když mám, to nehrozí? Ne, to ta chřipka, to ne. Pojďte, já nechci tvrdit, že všechno ne, je... Ne, no to já vím, ale já se proto ptám. ...způsobený nějakýma dušema. Aby jsme to zase nepřeháněli. Jo, to nejde, no. Ale... Jsme byli jak blázni, ale... jestli prostě chřipka ne, třeba astma? Může někdy, ale ne zase vždycky. To nedá se takhle to paušalizovat. Ale vlastně na to musí přijít ten člověk Podívejte, sám. To třeba s pomocí toho terapeuta, jo? Jo, ale jde o to, že když jsem tady dal příklad, že třeba tam byla ta bulimie tímhle způsobem, vůbec nechci tvrdit, že všechny bulimie mají tuto varmo. Příčinu, jo? To zase ne. A měl jste nějaký ještě takový zajímavý případ? Jo, tam jich bylo víc zajímavé. A takový jako zajímavý, kdy opravdu jste vyhnali nějakého toho sičáka. A my ho nevyháníme. Ne, vyhnali, že šel z toho tělíčka laskavě do hajzlu. Ale podívejte, to právě chybný přístup je vyhánět. Ne, to já se omlouvám všem těm, ale že se vám povedlo vyhnat tu dušičku pryč. Ale to podívejte, to je otázka, jako bych řekl, vaší výmluvnosti, když s ní komunikujete. Jo. A jako, čili jde o domluvu. Je to jako otázka jistého, jako bych řekl, diplomatického přístupu. Jo, když jí naštvu, ona se zašprajcuje a zůstane ve mně. No to nesmíte naštvat. Ne, já říkám, když jí naštvu, tak se... Když budu chtít tady, aby tamhle někdo tady odešel z republiky, taky mu nebudu nadávat vole vypadni, tak ho přesvědčím, že pro ně je výhodnější být v Americe třeba. A takhle mám mluvit s tou dušičkou? No. Poslouchej, žloutenko. No. Já ti řeknu, kdo by tě rád uvítal. Ne, tak ono, takhle si z toho děláme legraci. No bude, no aby jsme nezešíleli. Ale v podstatě, jako jde o to, že jí můžete ukázat, podívejte, ono třeba ještě, tam je jeden krok takovej, protože plno těch dušiček si vůbec neuvědomuje ty možnosti svoje. Jo, jako svoje. No, že... Ještě zaplať pámbu teda. No, jako třeba vy si třeba neuvědomujete, například, to dávám příklad, ano, jedný příklad. Duše Honza, jo? Ano. Třeba duše Honza teď neví, že tady vůbec není poprvé, ale že už tady byla moc krát v různých životech. No, to Honza neví, ne? No, to je právě chudinka taková. Tak já ty duše řeknu, podívej se, 100 let, tam ještě zjistím, že třeba přišla o život tehdy a tehdy, jo? Jo, takhle, že... No, ale třeba jestli včera nebo před 100 lety, jo? A vy to poznáte, jestli přišla o život? To ona mi řekne. Ona si u vás zavře ty oči? Já jí řeknu... A mluvíte na ní? Já jí řeknu, podívej se, uvědom si, kdy jsi naposled měla tělo. Měla, vy léčíte jenom slečny nebo i muže? Když mluvím s duší, tak to je ta duše obvykle. Jo, to jsou holky všechno? No tak duše, jo, když mluvím s duchy, tak to je ten duch zase. Jo, a oni, jako to se jaký objeví, že nenuji tam... Jo, to vytřetlo. A to jako asi vyšší kalibr než ty holky. No tak, jak to vemete? No ne, že přijde dušák nějaký dusnej, takový jako oficír v podstatě, nebo... No. Který řekne, holky, vypadneme všechny. Takový prduch velký. Prduch. No. S tím jsem měl kontakt, ale... No dobře, ale
vy teda vlastně to objevujete na základě rozhovoru s tím pacientem? No jistě, to je otázka diskuze. Potom zjistím třeba už, protože vím, proč to dělám, kdy o to tělo naposled přišel a pak mu třeba řeknu, hele, podívej se 100 let přes to, než tam, já nevím, umřel nebo něco, jo? 100 let před to. Protože předpokládám, že mu nebylo víc než 100 let, jo? Ano. A on najednou řekne, no vidím, že si hraju na zahradě, nebo hraju tenis, nebo něco. To celkem nebudeme rozebírat, ale jenom, aby tam nahlídnul. Pak mu řeknu, a podívej se teď třeba ještě 100 let před to, jak tam hraješ ten tenis. Mm-hmm. A on se podívá, zase tam vidí, že třeba řekne, že rybaří na řece. Kojenský život. Dneska 200. A pak ještě do třetice tam, aby věděl další internam, tak mu řeknu, a podívej se ještě třeba 300, 500 let před to, jak tam hraješ něco nebo děláš. A on třeba řekne, jsem zbrojnoš a někde zrovna válčím. No a tyhle ty tři jaksi životy, ty výkňatky, už jako mu řeknu, tak si uvědom, vidíš teďko, že ten život není jeden, ale že jich víc a že jdou za sebou. A on řekne, aha, no jo, máš pravdu. Jo? No ale počkejte. Třeba stalo se vám, že jste měl potíže a vyhnal jste tu přivtělenou duši, vy sám ze sebe? No já jsem to třeba jako udělal tak. Jako s Andreje? Tak, jo, ale to bylo málokrát. Ale já jsem to udělal tak, jako že jsem se za ní v podstatě modlil. A modlil? Jo, to jde. Za tu duši ve vás, ale tu přivtělenou nebo za tu Origoš, Andrej? Ne, za tu přivtělenou. Za tu přivtělenou. A jako v tom smyslu... A jak jste zjistil, že vy, že máte, že Andrej tam někoho má? No, tak mě to napadlo. Napadlo. Jste si říkal, to, jako z ničeho nic jste měl nějaký potíže? No já už něco bylo, něco nějaký bylo. Trochu potíže, ale už trochu. Nevím teď, co to má. A abyste se modlil za tu... Hlejte, ono podívejte, když se... To není nic novýho tohleto. Když byste se podíval, víte, co je to církevní exorcismus? Ano, to vím, to jak no, jsem učilo a tak. No a oni tohle dělají už od středověku a dřív to dělali. A vlastně ten klasický církevní exorcismus spočívá v tom, že oni okolo toho člověka, který je nemocnej, choděj, modlej se a takovýhle věci. Jo? No. Ono to jako jde, ale praxe ukazuje, že ta přímá komunikace je 10x rychlejší. A když mi řekněte třeba příbuzným, taky jste takhle pomohl? No běžně. Běžně? No. A jako s čím třeba? No s různýma potíže. Pojďte, on, já vám řeknu, ono to jde ještě jinak. No. Abyste věděl, že to... Podívejte, představte si, že vy třeba přijdete a řeknete, já mám doma malýho kluka, třeba jsou mu 2 měsíce a on má takový a takový potíže a nevíme, co s tím. Jo? Tak já vám řeknu, zasedněte si tadyhle, klidně zavřete si oči, vybavte si toho malýho Frantu, jo? A v duchu se ho zeptejte, proč ho vlastně to bříško pořád bolí. Mm-hmm. A najednou zjistíte ke svému údivu, že on vám to řekne. No, on vám řekne, co má pocit, že mu malej Franta řekne. On řekne, že ne malej Franta. Vy můžete komunikovat s tím malým. Ano, ale vy, když máte tam toho pacienta, on no se zeptá stačí, toho. Stačí třeba vy většinou zjistíte, že jste schopnější, než si myslíte.